Ahoj, ahoj, já vás vítám u dalšího let's play tady z map od fanoušků, z mapy od mého fanouška Matéskraft. A tohle je již druhý díl, v minulém díle jsme tamhle přeskákali tamhle docela jednoduchou část parkouru, ale se mnou to nebylo jednoduchý, takže to zase tak jednoduchý nebylo. A dneska se vrhneme na druhou část, ta je myslím tady. Jestli si to dobře pamatuju teda, a myslím, že jo. Teda pamatuju, jestli mi to dobře docvaklo, tak přesně to se chtěl říct. Tady máme zajímavýho Bottle of Enchanting. Co dělat? Ukáž, na to se podíváme. Pášku polož tam, kde je na téhle straně blok lapisu, který má vedle sebe blok diamantu a železa. Lapis a vedle sebe diamant a železo. Tady. Doufám teda. A ještě pořád ten game mod, jak jsme to minule nemohli přeskákat. Jo, tohle je dobře udělaný. Co se tady bojím, ale tady ten game mod asi potřebovat nebudeme. Zde jsou otázky, to co je pravda nech, lež máš mi pak. Zde jsou otázky, to co je pravda nech. Lež máčni páčku, aha. Takže. Zde v MC z ovcí nepadá maso. No tak to je jasný. Počkej, je, lež. Lež máčku, že jo. To co je pravda nech. Lež máčni páčku, OK. Ve verzi 1.5 byly do MC přidány věci a blok uhlí. Přidány v 1.5 nebo v 1.6, tyvo. V 1.5 ne. Buď čistě teoreticky. Ty jo, no taktika jsem ale čistě teoreticky v pytli, protože mě tyhle ty updaty nikdy moc nezajímají. Hlavně blok uhlí, jakože bych udělal, to teda si taky nejsem moc vědom. Ale počkat, v MC budu ve verzi 1.6 koně, no jasný, no takže počkat. Byla to pravda, tak jsou přidány až v 1.6, teda. Jsem si zase nebyl tak úplně jistý, teda, no tak. Není co řešit. Tak. B. Počkej, jaký B? Jsem já tak hloupý nebo tak zmatený? Jo, já nevím, proč je tam to B. To je jedno. Takže tady to je 0, 3, 2, 7, 55, že jo? Je to 55, že jo? Když 15x 0 je 0, že je to 55. ATF, lol. Musí. O. To je jedno. Teď jsem neviděl tu páčku, teda páčku. Umře vůbec, umíš vůbec počítat? No ne. Tak se je tohle. E. Já to nechápu. Já tady vůbec nic nechápu. Jak umíš dobře počítat? No kurňa ne. 15x je. Byl tam 15x 0. To má přednost počítání. To je hovadina, aby to bylo 0. By to musela být závorka, ne? Do pytle jsem já takový blb, nebo znova. Umíš vůbec počítat? Zkouším dolů. Si vypnu ten game mode. No co rozčiluje tady. A je to nějaký divný teda. Jak umíš dobře počítat? To je nesmysl všech nesmyslů. Na násobení má prostě přednost. Autor udělal chybu. To není možný. Přece 15x 0. WTF? Určitě udělal chybu. Přece ještě umím počítat. A nechápu ty. Tohle je bl a tohle je bl. Bl. Tak to jsem zmatený. To je jedno a já teďka nevím. Co mám tady dělat, jestli je mám takhle pozapínat? Ukaž. Si jo. Doufám. What the fuck? Lol. Jak mám otevřít ty dveře? To z logického hlediska bych řekl, že když tady není redstoneová torčka, že to nemá být zapínat, to je jedno. Nejdi rovnou za cílem, jsou tu truhly. Dobře. Nejdu rovnou za cílem, jsou tady truhly. Takhle dá. Ježiš. To si tady teda zahledáme asi, to vůbec. Co tohle je za truhlu? F. Je tam taky jenom napsaný F? No tam je napsaný F. Co je tady? Konec šát. Ježiši Maria, to ne! Já neviděl, že je tady cíl. To F, myslím, že je cíl někde vepředu. My jsme našli úplně náhodou cíl, aniž bychom chtěli. Tady, ale tady je česta. Ty jo,
To bude nějaká zpráva, asi blfo, to asi nebude ono. To asi bude v nějakém jiném pořadí, nebo nevím, co to má být. Tady je další. K. Já už to pomalu přestávám chápat. Jako jsou tady písmenka, OK. A tak, co se dá dělat? Já doufám, že tam na té cedulce, co tam předtím byla, s tím počítáním, že tam nebyla závorka, ale to bych si snad všiml. No, to je jedno. Ty, what the fuck? Tady je slepá. Jo, tady o tak jsme přišli, takže tady běž něco mohlo být třeba tady ne. Tak tady. Tak jak je ne? Tak tady. Ježiši. To je cest. Jsem to, tyjo, tady lítá moucha normálně. Co? To je svinucha. Tak, a teďka už vůbec nechápu ty. Why? O, chybí tady blok, no tak. OK, why not? A tady je taky něco. No to je jedno. Teďka jdu tam už za cílem. Já myslím, že už tady žádná další čestka není. Aspoň pokud teda to dobře chápu. Tak bychom to měli projít všechno, tak. Konec části 2. Jo, a tady vylezeme. Doufám. Jo. Tudy. Aha. To nemohlo být teda trošku líp propracovaný, ale to je jedno, to je jedno. Vůbec tak já se nebudu kasit požitek z mapy. A počkat, jak dlouho to natáčíme, to byla chvilka, ne? Počkat, se kouknu. To 7 minut. No, přibližně. No, tak to jdem natočit, teďka je tu třetí část, ale sem nechoď, neboj, a teď jsem přišel. Tak jo, tak to si ještě odskáčeme, tamhle ten parkour asi. Nejspíš. Tohle měla být část, ne, část 3 je tady. F? Jak mám poznat, co je část 3? Já mu vlastně říkal podle toho, omlouvám se, on říkal podle hodinových očiček, jo, to je pravda. It's my fail. Jak si mám otevřít dveře? Počkat, co dělat máš? OK, počkat, ale já tady nechápu. Já tady nechápu, kam bych měl položit páčku. Páčku na dveře. To nebude ono. Ne. Tady není žádná cedulka. Že nebude tady něco? Ne. A tady taky ne. No a jak mám vidět teda? Počkat, tam předtím, tam byla knížka, že jo? Tady, někde. Byla knížka. A tam bylo vysvětleno, jak to máme udělat. Tak. No, jenže tady nic vysvětleno není. Tak to budeme otypovat. Ne. Tak tady. Ne. Tady. Ne. Tady. Ne. Tady podle mě autor zapomněl dát páčku. Si myslím teda. Teda páčku. Páčku ne. Cedulku. Cedulku a vysvětlení. Že máme najít blok železa kolem toho, aby byla emeralda a zlato. No, budiš. Informace. Máš rád sporty? Jestli ano, zde si užiješ. Ne, najdi zde další písmena. WTF? Tohle jsem si teďka tak nějak myslel, že tady něco takového bude. A to je dobře. Doufám, že to teda je dobře propracovaný. Si jich vezmu přesně 64, tak. Jo, tamhle to je. Pojď. LOL? Trefa do černího. Tak se tady. Knížka. Si přečte zase mouchami tady někde štrchá se. Tu nechci. Kecám, musíš až nakonec. No to je tím líp. Tím líp. Písek. Why? Na co písek? Nepotřebujeme písek. Co je tady? Music disky a další. Další nějaká knížka. Ukažme, co tam je. Tyto itemy. Gramofonové desky jsou jediné podobné curlingovým pukuk. Házej nimi. What the fuck? Se dá házet? Super. A jop. To asi nepůjde. A jop. To nejde přece ne, ukáž. Ty ono to fakt jde.
Jak si ho mám házet? To f. Lol. Tak a teď jsem ještě tomu zapomněl, čím jsem před chvilkou to odhodil. Čím já odhazuju v MCčku, da fuck? Nějaký dveře se jen neotevřely. Že Gčkem, ne. Čím já odhazuju? Teď jsem to teďka zvlád. Fkem, Gčkem. Options, controls. Drop kvéčkem, aha. Jo, fakt, že jo. Jo, aha, ono to se to přejede přes led, jo, tak to... Už jsem si myslel. Jsem si myslel, že by to nepřejelo. Asi rychlej běh, co? Nevím, nevím, jakým způsobem se to otevřelo. Jestli jenom tím posledním pressure platem asi jo, a tady nechápu teďka. Kam mám jít, jdu třeba sem. Nejdu špatně třeba. Jo, aha, tady když tak potom spadnu. Takže tady má ne. Teda nejspíš. Jestli to chápu dobře. Počkej, takže tady se taky nedostanu. Super. Bojím. To byly ty dveře tam na začátku, nebo... Doufám, že jo. Jo. Dobře. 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 Co se Lexo tam je? Ale tady něco bude. Počkat. Počkat, tak to musím ale v rychlosti udělat, takže... Teď. Musím se tam skřípnout. What the fuck? LOL. Tak to bude trošku těžší asi. Já si na to doma jakhle. Já se musím dostat jenom tady přes ten skok a ty další dokážu odskákat, že jo. Doufám teda. Moje schopnosti taky nejsou nic moc, takže asi tak. Ještě já musím, jo. Už jsem to málem dal, málem jsem tam byl. Ale opravdu jenom málem. Tak. Celý přeběhnout? Jako jo, tady to chápu, jenže tady to musí být fakt puštěný. Tak to bylo docela těžký teda. Ale načasovat, abych tohle přešel. To je s mýma schopnostma. S mýma schopnostma skočím přesně tam, kde ještě nemám. Zpátky. Dá se ho třeba přeběhnout v kuse, asi ne, co? Ne, nedá, musím tam začít skákat. Já když běžím takhle. Jo, tak jo. To má nějaký bůk. To má nějaký bůk. A spadnul jsem dolů. Jo. Fíha, jdeme zpátky. Fuh, tak já jsem se teda jenom tak na voku zapotil. Tady je. Tady jako jsou jenom odhalené obvody. Aha, potom jo. Tak se tady. Tohle si jako pání dvoje dveře. Co to tady jako nic? Pryč! Pryč, utěkej, utěkej. Pryč ode mě, běž. Ty, pryč, au. Jak mám zabít tohohle malýho šmejda? Teď já tady mám mít peaceful, ne? Nebylo tam řečeno, že až když bude něco potřeba, takže mi to řekne. Já jsem si teda nepovšim, že bych někde měl mít napsáno, že mám hrát na normál. Což asi nemám. Takže, se omlouvám. Informace, no počkej, takže tohle už jsme jako zvládli, jo, teďka. Ta mucha mi přistává tady na ruce, ta je protivná, ty. Tak nepříjemná. Aha, to se dalo i takhle, nebo to se mělo takhle. To si ještě zkusím. Takže dáme hop. Dobře, zásah, takže i takhle bych to zvládnul v pohodě. Dobře, a kolik máme čas?
mobil. 15, myslíte? Natočíme to rovnou do jednoho, bude to dlouhý díl. Jo, to půjde. To půjde, jak se tady s tím nemrcacím, protože ten další díl by byl zase potom takový krátkej a to ne. Já jsem to nepochopil, bylo v... Já nechápu ty písmenka pořád, jestli to něco znamená, jestli má nějaký hlubší význam, nebo jestli to je jen tak. L. To nebude ono. A Iron tady taky nikde není schovaný. Ne, tak já nevím. A ty, tak já nevím, kde které mám pokládat ty páčky prostě. To nechápu, no to jedno, tak já to najdu for fun. Možná to mám nějak seskládat z těch písmen. Něco takovýho. Když potom trošku pochybuju. Že by to šlo. Ale tak budíš. Jo, tak kde je tady? Ne, tady ne, tady. Tak ne, tady. Tyjo, tak na jakém bloku se to otevře? Ne, tak teď. Jo. Super. Ježišmarja. Foj, tady table. No, tak tohle je teda... Počkej, mě docela zajímá tamhle to a tamhle to, OK. Tak, bych snad ještě mohl zvládnout. Co se stalo tím tlačítkem? Aha. Já to přeskočím. Vidíte to? Já to přeskočím. Respawn. Já to přeskočím. No to snad není možný. Ach jo. Já si přeskočím ten... Au! The fuck? Zapomněl, že je tam nade mnou ta totiž. Ta ona strop. Jo, to je ono, tak. Mně to neběželo. Moucha pitoma. Tady pořád bude nějak srandovat se mnou. Ne, teďka už to dám, teďka si věřím. OK. Teďka už ani nezapomenu běžet snad. Doufám. Ten blok se objeví tady. Te dvě kostky bude mít, takže tam musím doběhnout sprintem. Tam ješ... Jsem tu voda špatně, ty jo, what the fuck, já myslím, že už vyjede. Že jsem zkoušel, abych dopadl, až se on vysune, no. To byla osudová chyba. No to nevadí, budu se snažit teďka. Super. A přemýšlím nad tím, že zase to asi bude game mode jistit za chvilku. A nevím, no počkat, tohle se dá skočit? To tak, kašlat na to. Nic jste neviděli. Tak, já už tady totiž nehodlám zase. Zase tady všechno skákat takhle ošklivě. Jo, aha. Super. Maj. Co tam je? Kšířka. Knížka. Cože? To má být asi nej... Poštu, který je na straně první skákačky a je jediný mezi dvouma bloky železa. F. Tady ta knížka tady podle mě vůbec neměla být. No to je jedno. Aha. Super. Ne, já nechápu tuhle tu knížku. Který je na straně první skákačky a je jediný mezi dvouma bloky železa. Najdi blok. By tam mohlo být. Najdi blok. Který je na straně první skákačky a je jediný mezi dvouma bloky železa. A tam dej páčku. Seriously? To by... Ježišmarja, pitomej game mode. Si musím dát tu páčku, teď tady jsem si ji zničil. Jsem bembelín. Mezi dvoumi bloky železa, jo. Tohle. Tak dobře jsem si to doplnil, až si... What the fuck? What are you doing here? Good joke. Back.
Tam se vejít samozřejmě neměl. To je... To byl zlej úmysl. Další knížka. Najdi souřadnice, tam dej páčku. 108 309, jo. Počkej, 100... Počkej, jo, 108, 108. 309. To je podle všeho tady. Jo. Jo, aha, tak tam jdu. Tam už jsou. Bojím se, co tam bude. Jdi pomalu. What the fucking doing here? Autorem mapy i ty. Game mode 0. Tak tady o tak se asi nevyhrabu míst. Toto, abych to prostě takhle odkrouhnul. To jinak nešlo. Ale ti dám jít pomalu, ty. Hej, s dovolením hajzlíku. Tak já nemluvím zrát. Aha, no to bylo úplně jedno. OK. Tak, tady teda... Dobře, bych to nebyl já, bych tohle nezvládl. Kurňa, moucha, pitoma. Tady mávám rukama, tyjo, jak nějaký blázen, no to je jedno. Tady je schodiště. Tak, to jsme předtím viděli, omenem jsem vám to ukázal. Konec téhle mapy, doufám, že se ti líbila. Chceš další písně na Matésovi, písně Matésovi na YouTube, účet je Matéscraft, jasný, jasný fanoušci, je vám to jasný, když tak se tam můžete podívat. Tak, a to je ode mě všechno, děkuju moc autorovi mapy za tuhletu mapu a těším se na vás zase u nějakého dalšího Let's Play.